Pojď, zober, zober, zober. Pojď, rozbouchej to. Pojď, drž to, drž to. Dobrý. Pojď, pojď, pojď. To umí. Na poprvý, pojď. To je on čo, to je on čo, pojď. Tak pěkný. Pojď, pojď, pojď. Sledni si jo. A pořádně se tam zamkni ty ruce. Pořádně se ho chyť. Chyť co pořádně. Tak. A pořádně ho drž a nepouštěj. Drž ho. Pojď rovně. Drž se tak. Uběhni ho. To je vončo, to je vončo. Tak a rovně, pojď dozadu. Nepřestávej, pojď. Hej, vem ho, čapni ho a drž ho. A nepouště ho a rovně, rovně. To je ono. A rovně, pojď, vončo, rovně. A pojď. Rovně, rovně, pojď, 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 pojď. Ještě rovně, ještě, pojď, pojď, pojď. Ještě. Zatáhni ho, zatáhni ho. Ještě, pojď. Pojď. Na barelech se vydýcháš, pojď! Pojď, tady si odpočinu! Pojď! Pojď, tady si odpočineš! A dlouhý kroky, dlouhý! Pojď! Tak a pojď, pojď, pojď! To je on čo! Natáhni ten krok! Jdeš pěkně, pojď! Paráda! Tak dobře. Hej, hodně pěkně, pojď. Tak. Tahej. Tak a pojď. A tahej, musíš. Zaber, zaber. To je ono, bejči, zaber to. Tahej. Dělej, pojď, pojď. Musíš! Pojď! Ještě kousek! Hezky ty dělej! Pojď ještě dvakrát, zaber! Zaber! Přehoď si to, pojď! Zaber, zabejči! To je ono! A dolů, pojď! A pojď, pojď, všechno, ale zaber, dupej, dupej. Dělej, pojď, pojď, pojď. A je ono. Dělej. Dělej, makej, makej, makej. Zaber, všechno, pojď, zaber. Pojď, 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 poj